Jak důležité je otevřít se změnění stavu vědomí? Já se domnívám, že to je velmi důležité. Bychom měli najít tu odvahu a nebát se změnit naši realitu, otevírat se novým věcem. Podle mého přesvědčení je holotropní dýchání skvělá věc a nemusí to být pouze holotropní dýchání. My můžeme meditovat, můžeme do přírody přemýšlet, můžeme použít nějaké speciální látky, například psychedelické látky, což nejsou drogy, jako třeba alkohol. A ty naše změny vědomí umožňují mnoho věcí, otvírají nám intuici, otvírají nám poznání. Tím nechci říct, že naše poznání vyplývá pouze ze změny stavu vědomí, to rozhodně ne. Já jsem přesvědčen o tom, že my musíme být schopni používat naše racionální myšlení a ověřovat si fakta, analyzovat, logicky racionálně analyzovat. Ale k tomu, abychom dospěli dalšího poznání, tak je dobré otevřít se intuici. To znamená, ten náš svět, já věřím, naše poznání je vlastně propojení intuice a racionálního myšlení. A právě ta intuice, otevření se intuici, tak tomu pomáhají změny stavy vědomí, jak jsem říkal, ať už meditací, nebo například holotropním dýchání, nebo jinými způsoby.